Tak řekl jsem si, proč ne, že to bude hezká zkušenost. Napadlo mě, že to bude asi ohubnutí, jakoby nejvíc, no. Že tak to vůbec, no, tak asi, jestli ho to pořád ještě baví. Nemám, těším se. Já jsem úplně zvědavý, co se bude dít. Dobře, děkuju vám. Taky díky. Děkuju.